Ahoj, vítám tě u dalšího videa a dneska tu budu přebalovat moje dítě. Jmenuje se Maxík a dneska se uděláme, jak ho přebalujeme, protože před chvilkou se mi pokakal. A takže jdeme přebalit. Společně jsme tady s panem Hugy Bugym. A ten tady dneska se bude koukat na to, protože dneska tady budu bez, jak už tady nebudu mluvit, ale občas se vám někdy ozvu a proto se vám tady bude koukat Hugy Bugy, bude to takovej menší divák. Takže jdeme ho přebalovat a teď to bude bez mluvení. Sakra, to je tak hnusný. Já vím, Hugy Bugy, je to hnusný. Bože. Tak mu to namažeme takhle, tak. Tak, dáme plínku. Tak. Hugy Bugy, ty jsi spokakal. Já tě se s tím. Takže budeme přibávat ještě teďka Hugy Bugyho a bude Hugy Bugy, tak jako ještě se pokadíš teď zase. Tak jo, tak jdeme. Tak jo. Tak jdeme. Ty jo, aha, tak mu to teďka namožem, tak. Prostě já tě se s tím, ty jsi pokakal, pojď sem. Bože, kolikrát budu ještě přebalovat? Bože, to je dneska den. Hugy Bugy, ještě prdni si, jo, a ještě se pokakej, já tě zastím. Hugy Bugy tady teďka nebude, protože nára tady, jako aby se tady pokakal, jako na schvál. Ty pojď, tě zastím. Takže Hugy bude ještě přebalovat, ok, no, tohle je dneska den, tak pojď, no. A tyjo, kolikrát se ještě pokakáš. Tak, já se s vámi loučím a Hugy Bugy a společně se loučíme tady s panem Hugy Bugym a společně s mým prasátkem Maxíkem. Říkejte mu prasátko Pepo, protože je takový čuní. A Hugy Bugy mu říkejte, já nevím, že je taky prasátko, protože se jenom pokakává každou chvíli. A nic, já se s vámi loučím a zatím čau čau! Čau čau! Já tě zazním, že jsem mu spokakal! Ty taky! Aaaa!